Tuto knihu jsem si koupil. A já teď budu chtít tady od pana autora, aby mi tam napsal věnování. Já ti dám i fixku, abys mi to prosím tě tady napsal. Tady máš. Dám si dobrý větší. Dobrý den. Tak vy to no, počasí, veď. Počasí, no. Na draka. Počasí na draka, ale tvoje přítomnost, to všechno tady je. Ale to já... Prosím, no. Pane. Tady si bys mi mohl něco. No, tak no. To musím. No. To musím. Tak, ať to máš. Bože, proč mi to děláš, Lubo? No. Takový psaní. Teď. To já si budu muset normálně... Čužák. Ježišibane. Ti nám ani tam čárky nebudu dávat. Tady, jasně, v pohodě nemusím. Tady, aby to, no. Toto je taková věc, které si budu tak vážit. Vydrž, do detailu. To musíme vyfotit, pane. Něco se pochválit.